Živák Rádia Impuls. Živák se čtyřmi A. Rádio. Další písnička se jmenuje Dělání. Když máš srdce zihlé, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, těsto do díže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žál se krásně vtřeba, začni s tím hned teď, začni s tím hned. A pojďte taky. Když máš srdce zihlé, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, těsto do díře. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žál se krásně třeba, začni s tím, začni s tím. Protože dělání, všechny smutky zahání. Dělání, dělání je lék. Dělání, dělání, to nám úsměv zachrání. Třeba chleba, postav třeba zeď, žál se krásně třeba, začni s tím hned teď.